Výborně, výborně. To je lepší, už to nemůže být. Tak lepší už to nemůže být. Tak to je teda. Ježíši Maria. To snad není malo. To je Luza. Luza modrýho to je. Snad není možný, oni váli a chytnou. No ještě hráte. No hráte. Já už nemám, Marketka už. Je tam 5 mm. Marketka už. No to tam, no. Marky, tam. Vorně, kolik mám? Jsem červě. Ježišmarav, mám před pět. Daj do toho, trošku. Mezi ně. Se trénovali. Pak si napíše. Pane bože, je to možný. Usje. Počkej, počkej. To snad není možný, to tu už není možný. Je to. A co to je Pepo teďka? To je ono, to je ono, to je ono. Peťo, ještě hraješ. Tak máme ještě tu hraju. Nevím, šesta pane mají. Tak třeka. A zase jsme jako byli. Nevím, jestli by se to neměl anulovat. Takže děkuji. Co je? Ještě máte kouli. Tam jsou ještě dva kouli, ne? Jsme se snažili. Hoď ju na zem, to už máš zihraný. Hoď ju tam. Vyraž toho šouta, ať máme měli. Já myslím, že za to můžou ty kule. Ne ruky, ale... Já nevím, no. Barba je tu těžší. Vidíš, já to hodím úplně na to, ale na něco. Výborně. Že? Vždycky nás to a zrovna na začátku. Plus 3, minus 2, plus 8 litr. No, co máš? Máš tam film? Máš tam film? No ne, aby to nebylo jako minulý. Nejďo, otoče. Nejďo. Nejďo, otoče. Mě fotí? No pravda. Ze zadu? Jaro, víš, co nemám? Já mám ani jednu fotku z toho. To trvalo, že ti bolela ruka? Tak, a to je tak, a to je
rozdíl tady. Já jsem to tady. Nikdy jsem s tím partnera. Má partner.